Čau lidi, vítám vás tady po delší době a dneska to bude reakce na Schovka v Tadyho domě o jeho zlatý YouTube button. Tak se jdeme na to podívat. Tak to si děláš prdel? Ty Seven tady je! Ne, kde je tady? Do mých smradlavých trenek se schovám. Ahoj lidi, tady Kuba! Jay! Ondra! a my budeme hrát opět schovku v mým baráku tady, oh yeah! A teď se ptáte, o co se hraje? O co? Vyhrajeme Golden Button! Ok, tak to nevím, jestli je jako fake nebo takhle, ale jako myslím si, že to je fake, ale jako nevadí. Ale ten bude můj! Ne, to bude můj! Ne, bude můj! Počkej, můj už je. Ten bude můj! To jsi ty! To je moje jméno. Aha! Tak jo, takže střídem si, kdo začíná píkat. Kamen, nůžky, papír, ten! Jay prohrál, to znamená, že píká a my se jdeme schovávat, Jay, tak jdeme na to. Ach jo! Do kolika se bude počítat? 200 vteřin. To je moc. 6-7! Ježmarja, ne, prosím, ne. 6-7, Ondro! 6-7! Hraju 6-7 schovku. Tak jo, tak počítej 6-7. Lidi, musíme se rychle schovat. Ten Jay teď počítá. A když tě najde, tak bude seket smazec. 1, 2, Ok, máme tady první hru. 3. Musíme se někam schovat, já vůbec nevím kam. Já jsem vůbec nevymyslel, kde se budu schovávat, jsem ještě nevymyslel. Tohle je úplně neuvěřitelný lidi, co se to tady děje. To je dobrý, ne? Já si myslím, že asi vás uvidí, šefe. Fakt? Jo, asi pryč. Tak tady. Tak ne, no. To moc nevyšlo, to nevyšlo. Minus aura. Kam se schovám? Kam se ho schovat? Tak počkej, tak. Do pračky, do sušičky, do mých smradlavých trenek se schovám. Schovám se sem, Ježišmarja, prosím, ne. brácho. Ježišmarja, to je zima. Já nevím, kam mám jít, lidi, já nevím, kam mám jít. Nastražil jsem tam ty kufry a schovám se. Možná, jestli se tam dostanu. Ty vole, se tam nedostanu, brácho. 65, 66, 6-7! Tak jdem je najít, kam se asi tak mohli schovat. Už právě dopočítal a teď mě jde najít. Teď nejdřív zavřu, aby mě Jay nenašel. Lidi, teď se půjdu schovat za tady toho velkého plišáka. A uvidíme, jestli mě Jay najde, jestli mě najde. Haló? Tady nikdo není. Lidi, Jay už je tady nahoře, v druhém patře. A už slyším, jak leze do koupelny, takže je přímo vedle mě. Držte mi palce, aby mě nenašel. Lidi, Jay mě nesmí najít jako primo, ten Golden Button bude můj. Tak, jsem schovaný. Hele, počkej, kouknem se ještě tady dole. Bude tady někdo zašitej? Na mě si nepřijdete, Ok, Jay šel jako první do garáže. pánové. Lidi, pořádně Jay nenašel, že nezapomeňte za tady ten výkon dávat lajky na tohle video a odběr na tenhle ten kanál. A myslím si, že Jay se ke mně Ne, Jay tam je plus odběr, ať máme 100 odběratelů. blíží. Ok, abych se schoval pod tu postel. Jay, proč jsem mohl na někoho jinýho? To bylo první místo, kam jsem šel. Schoval jsem se do naší myší díry. Tady mě Jay nenajde. Nikdy, doufám. Tady není nikdo? Co ty kufry tady? Kámo, tak kde jsou? Počkej, ale to není možný. Počkej, teď já už jsem byl úplně všude. To je tady vlastně. Jay odešel a nechal mě tady, schovanýho. Ještě jedna místnost, kde jsem nebyl. Tak. Tam jste se ještě nenašli, jo? Ne, kde je tady? Jednovým jistě. Určitě by nešel ven. Možná budu až za roh radši. Tady takhle za roh, vidíte? Tak. Kámo, on úplně zmizel. Tady je slepá ulička, jo, takhle. Tady máte vlastně zatáčku. A až tam vyjde Jay, když tak mě hledat. Hej, a to jsem myslel, že už mě tady jako ničím nepřekvapí. Měl jsem si vzít mikinu, mě nenapadlo, že tady bude zima. Sakra. Ale tak kam zmizel, kámo? Ale mě tady teď, jak to natáčí, tak se ti tady směje. Hrozně se mi směje. Kámo, kam zmizel, ty vedy? Takhle velký člověk se přece nemůže schovat jen tak, když on chodí do fitka. Vždyť je velký jak blázen už.
Prý ty tě velký jako blázen. Počkej, vidíš to tam? Jsi se koukal? Tohle je taky, to je druhý nejprovařenější místo, ty vole, tady. Dáme vzadu taky nikdo není, kámo. Tam vzadu taky nikdo není. To vypadá nadějně. Tak asi Jay, ty prostě nejseš lord. Musíš to zdát. To není možný, kam se schoval. Prej to není možný, teď je velký, kam se schoval. OK, tak vylez, kámo, na to kašlu. Prej mám vylízt, tak já lezu. Konečně. Počkej, Tak to si děláš prdel? Kámo, třeba dvakrát jsem tam byl. Tam dvakrát, všechno vím. Tak to kde jsi byl? Úplně vzadu. No, tak to je přesně ono, kdybych tam něčím zasvítil, tak bych tě možná našel. Jo, bráško. Kámo. tady? Já jsem tam byl dvakrát jsem do té temné díry koukal a neviděl jsem tě, kámo, ani nic, ty vole. No nic, takže ty pikáš, Kubo, a my se jdem schovávat. Kolik Tak máme tady hru 2. máte vteřin? 6, 7! No nic, hodně štěstí. Minus aura číč. 3, Proč tak zve? 4. Nezvi. Tam je nějaký místo. Jo. A vejdou se tam 2. Kámo, tam se skoro nevejdu ani já. Dělej, já tě zadělám, dělej. Dobrý, už jsem tady. Tohle bude naprostá síla. A lidi, tam ho určitě nenajde. A teď se jdu schovat já. Teoreticky do skříně bych mohl, ale budeme brutální vedro. Sakra, jsem tady. 34. 35. Kam se schovám? Tam se schovám. Tak teď vím jednu věc. Až odsaď vyjdu, tak budu brutálně propocenej. Jak můžete vidět, našel jsem libovou schovku. Jsem schovaný tady v úzkém prostoru a sadě tady Kuba nenajde. 66! A poslední je... Když jsem hrál já schovku jako mladší, tak jsem měl nejlepší prostě super schopnost, že vždycky jsem počkal, řekl jsem, teď se zasmějete, nic jsem nedělal a prozradili se tím, že se začali smát. Mám takový dojem, že někoho našel. Tak Jay, a jdu si pro tebe. Jde si pro Jay, jsem slyšel. Jay udělal normálně 6-7 zvuk. Borci, a vy nezapomeňte jít na tadyshop.cz a kupovat ten nejlepší merch na světě. Můj merch. A nebo soutěžit s Tady Drinkem můžete vyhrát iPhone, PlayStation, Tady Camp a spoustu dalších super cen. Jay, kolik je 33 plus 34? Jay, kolik to je 67? Jay? Ne! Ondra, jsi tak mazej. Nejsem první, ne? No to si píš, že seš první, takže budeš taky pikat. Ne, tak to je to, co... Tak to je to, co jsem nechtěl. Moje kolena zažívají středověk. Kubo, už mě najdi. A teď mi teče normálně pot po nose a strašně to lochtá. Ty kráse, se potím v té skříni. Že Jay bude tady v tom kočárku, že jo? Jay? Tak teď se ale zasměješ. Pamatuješ si na Spidermana, jak jsi ho podělal? Ty jsi hajzo. Aha, tak to je. Tam můžeme. Já jsem myslel, To je hajzo, ty jak mě rozesmál, kámo. já jsem myslel, že tam je to normálně jako, jak to máš vyplněný, že prostě nemůžeš dovnitř. Tak tam bych ho nenašel. Já jsem tam, že soukal do toho. Proč se tam směje? A říká Jay. Jestli Kuba nenajde Tarase, tak Taras už má 2 body a on si obhájí svůj button, YouTube button, ale ten chci získat já. Jay, víš, kde je tady? Nevím. Netuším. Nevíš, jo? Ne, jako fakt nevím. On je celou dobu dole, kámo, a já se tady potím úplně zbytečně. Přijde vám to taky, nebo Kuba strašně křičí? Ale tak ty furt hledáš tady dole, kámo. A teď já jsem právě byl nahoře, kámo. Tak asi špatně. No, už jde nahoru. Slyším dupání po schodech. Ne, tam nikdo. Tady taky nikdo. Jay se tady není. Tady dáme asi Arianky pokoj teď. Boom. FBI. Boom. FBI. Kuba tady otevíral vedle mě skříň, ale neotevřel tuhle a pak šel pryč. Kdyby byl poctivý a otevřel každou skříň, všechny dveře v téhle skříni velký, tak by mě našel. Hej, tak já mám dost, ale. iPhone mi vypl blesk, protože je úplně přehřátej, takže jsem bez blesku. Ach jo. Hej, tak já nevím, jako kde prostě ten tady může být. No jo, prostě ten iPhone, no. Já mám taky iPhone a teďka se mi rozbily záda. Takže úplně kaput.
Ty vokys mě tak pálí už úplně kolena a pata. Kámo, kde zase je? Hej, on je hustej, tyjo. Tak proč mě už nenajdete, sakra? Mě bolí nohy, dělejte. Já jsem si dal na hlavu findovací helmu, díky který ho najdu. Omluvte mě, prosím. Tak já se teď připojím na Taryho mysl přes tuhle helmu a najdu ho. Uka, co se stalo? Wow! Ne, Magneto, to je profesor Ty vole. X. Kámo, asi to budeš muset prostě vzdát. Ty kráso. Jako nemáš jinou možnost prostě. Vzdávám se! A nekecáš? Tak to si děláš srandu? Vylez tady! Opravdu? Hej, teď jsem ho tady slyšel. Hej, to jsou jak probanty, když jdem ty jak se mějí za ty věci, jo? Tak to si děláš člověk je spocenej, ty vole. Koukal do tisku. Já jsem koukal jenom tam do tisku, já jsem se, že bude polička i tam. Jaký svrdlý nohy? Podívej se na něj. Já mám úplně odkrvený On úplně potí krev, ty vole. Podívej se, jak je mokrej. Tak to je místo fitka rovnou. Čum na něj, jak je úplně mokrej, ne? Úplně spocenej. Puší, já už tohle nikdy nechci hrát. Přivezte invalidní vozík. Já tě nesnáším, proč to neukončil o 10 minut dřív? Počkej, Kubo. Mně to nestačí. Mně to taky nestačilo. Můj! Oni běží pro ten button. Ale ty pro něj nemůžeš doběhnout. Kluci, já běžím nastartovat auto. Děkujeme tady! Děkujeme! Startuj! Dělej! Dobrý, já to nesu! Je to těžký! Dělej! Ty máme boty! Proč máš plínu na hlavě, pane bože, co to děláš? To byla moje helma, díky který jsme tě našli. Jako Doktor X. Teď jsem ho já našel. Nikdo mě nenašel, já jsem se vzdal. Vy jste se vzdali. No nic, já se jdu přelítnout. No nic. OK, tak button zůstává můj. Jupi! Ne! Však my tě obehrajeme jednou. A měl být můj! Ne, měl být můj! Ne, ticho! Ticho! No nic, je můj, hoši. 6-7 stovka, mějte se krásně. Mějte se, pozdravujte mámu a čau. Je můj. A čau!